Buďte ráda, že to dopadlo takhle. Budu dělat teď jako v zimě. Jak jste si vzala tu flašku, jo, ve finále. A co? Já jsem říkala, že je moje. Já jsem Můžu vám dělat, co chci. 2krát jsem vám říkala, že můžete navštívit spolky, které vám pomůžou. No, Jednak vás nechají přespat a budou vám pomáhat v hledání zaměstnání. Ale já nechci. No tak to je potom těžký, No. když nechcete pomoct. No, Takže doufám, vy že se jsme... starejte, tak mě odvezte do vězení, ne? Proč mě nezavřete teda? Není důvod, vaše babička trestní oznámení nepodá. Vy Ale jste na já ní chci, pouze mě je křičela. zima. Co Ale tady budu dělat? Jako vězení není ubytovna. Já jsem se jí snažila vysvětlit, že vězení není za odměnu, ale že je to za trest pro lidi, kteří něco provedou. Ne, Ale já vy se si teďka jedám, zbalíte a půjdete, jak jsem vám nezbalím. říkala. Já chci do vězení, jsem řekla. Tak takhle. Nechte mě, Nic ježišmarja. jste chtěla. Tak na nic No jiného jo. nezbyde. Dobrý, než teda dobrý. půjdete. To její chování by se dalo brát jako výtržnictví, ale uvidíme, jestli to služební auto bylo poškozené nebo ne, takže by to bylo ještě poškozování cizí věci, takže nám nic s kolegou nezbylo, než odvést slečnu k nám na služebnu. Ten batoh, prosím tě. Jo. Není normální tohle. Bolí to. Pro lidi bez domova je přespání v teple velmi snadno dosažitelné. Stačí dodržet jediné pravidlo nocleháren – nebýt pod vlivem alkoholu, což je pro toto líné a opilecké individuum něco nepředstavitelného. Proto se nemůže divit opovržení ze strany veřejnosti a zadržení ze strany policie.